Stáhni si replay, ne, děkuji. Tuhle hru asi už znova vidět nechci, jinak bych si musel nalít ředidlo do očí. Nějaké rady, abych se naučil hrát bez zamknuté kamery na hrdinovi? Tak asi nejjednodušší bude, když si ji prostě odemkneš, že jo? Nejlepší carry jungleři podle tebe, ale podle mě je teďka naprostej, vole, bůh v solo queue Evelynn, jako. Evelynn, Rengar mi připadají teď úplně hrozně silní v solo queue, ale to je asi kvůli tomu, že to jsou prostě solo queue champové, no. Těžko říct, můžeš tam hrát i víc competitive champy, že jo? Lidi furt hrajou Rek'Sai, furt hrajou Lee Sin, furt hrajou tyhle věci. Co budeme hrát, oši? Co budeme hrát? Musíme vytáhnout nějaký SO z rukávu teďka. Co tam je, vole? Yasuo open. Jonáš je v banu, Kesirin je v banu, to je milé. No. Kámo, nezabanuješ Evelynn a sleduj, co se stane, ty vole. Insta. Co si tady děláš? Srandu. No nic, já jdu asi Akali, ne? Co chceš hrát, ty vole? Akali je docela dobrá do Evelynn, takže proč ne? Víš co, když hraješ control mage, jako je Zoe, tak jenom čekáš, než ti udělá to posraný srdíčko nad hlavou, aby ti dala one shot. Takhle, když hraješ Akali, tak máš úskok, druhý úskok, stealth, můžeš se bránit aspoň nějak. To mi nějako nevychází, to je Shyvana na topu. Proč nikdy nehráš Electro Cute Akalim? Fleetful Rock mi připadá silnější overall, ale tady zrovna do Vladimíra by to bylo dobrý docela. Ale zase je pravda, že ani s tím Electro Cutem nemáš jistotu, že ho Fedli zabiješ a budeš mít jenom těžší laning phase. Když to bude hrát chytře a bude hrát bezpečně, což Vladimír může, tak v podstatě scaluje do 3 itemů, jo. On vlastně Vladimíre 3 vole itemy úplně govnu a jediný co dělá je, že se snaží brstnout mid lane vždycky. On dokáže v nějakých zázračných situacích, prostě on dělá. Vlad je takový ten champion, který dělá hovno, dělá hovno, dělá hovno, hovno dělá hovno. A najednou jsi kurva mrtvej. Abych třeba mohl vzít Doran Ring teďka, abych měl silnější trady Fedli. A asi to udělám, budu mít dva poušny a budu mít aspoň více ability poweru, že jo, na těch spelech, když už nehraju Electrocute. Kdybych chtěl Doran Ring Electrocute, tak toho damage v early budu mít strašně moc oproti tomu s tím Fleetful Rockem. To je jediný, co jako funguje docela dobře, no. Když vezmeš Doran Ring a Electrocute, pak to můžeme zkusit ještě do takovejhle matchupů teda. A jsem to měl zvolit teď už, no, moje chyba. Jsem musel použít Ignitu. Akorát teď hodně ztrácím, teda kvůli tomu trošku. Ztratil jsem hrozně moc expu, co samozřejmě bude chtít dohealovat. Nemáme do run shield tuhle hru. Ještě jsem tam jibnul ten Ignite, kdyby náhodou flashovala, ale pak jsem si vzpomněl, že ona vlastně neměla flash, takže je to dost jedno. A budeme spolíhat na ten Fleet Footer, jak ono to snad nějak půjde. Musíme počkat. Znova na cooldown a jsme v pohodině. Okay, tady ten trade jsem úplně nedotáh. Jsem přemýšlel, jestli to flashovat, říkal jsem si, že ten damage asi nebude stačit a že bude riskovat ten Vlad mezi minionama, ale zvládl to. A jak jsem možná měl flashnout, jo? Nevadí, šetříme flash do další hry. Blbý je, že kill má Vladko, že jo? On to dostal naservírovaný a stříbrným podnose od té Evelynn. No, kdybych věděl, že ten kill sebere Vlad, tak to flashnu, nebudu vám lhát. Doufal jsem, že ten kill bude mít Evelynn a pak bych to neflashoval. Znáte mou mentalitu, já nerad flashuju defenzivně a když už flashuju, tak kvůli tomu, aby ten kill neměl ten midlaner, jinak je mi jedno, že se jungler feedne z gengu. Nebo jako není mi to jedno, ale nějak moc mě to jako nesere. Blbý je, že ty když mu dáš kill, že jo, tak on si řekne, zlatý důl. A bude furt chodit na tvou linku, debílek jeden. Takže to je taková dvousečná zbraň v tomhle. Tak, myslím si, že v tenhle ten moment už ho asi zabít nemůžeme, jenom když udělá nějakou brutální chybu. Což jako o to, on nějakou chybu určitě udělá, ale nevím, jestli tak brutální, abych ho mohl zabít. Zase klasika, když hraješ proti Velkozovi, furt můžeš hrát tak, že mu vydočuješ skillshoty a nějak ho obehraješ. A když hraješ proti Vladimírovi, tak mu moc skillshotů, pozor, pěkně asi nevydočuješ, vole. Okay, tak nic, škoda. Máme flash z Vlada aspoň. Jsem tam mohl zahrát malinko líp a možná bych sebral kill na toho Vlada. Jsem měl počkat spíš s tím flashem, dal jsem Ečko zbytečně moc jako předvídatelně. A on to naštěstí posral taky, on si mohl dát ze mě jenom transfusion a odejít pryč. Takže ono ani nešlo moc počítat s tím, jestli to posere nebo ne, že jo? To nikdy nevíš prostě. A teďka třeba vidíš, že kdybych ten elektrokit měl, jo, tak by mi to tady fakt pomohlo. Ne, do Vlada to budu hrávat určitě. Mi připomeňte příště, až budu mít meča proti Vladovi, ať vezmu elektrokit. Nebo proti něčemu, co zkrátka jenom farmí a nemá to skillshoty. Protože to prostě potřebuješ rozmrdat a potřebuješ na to damage. Tak, parádička. Hraje teď hodně opatrně, ten Vlad, ani nechce tradeovat. Nechce o tradu ani slyšet, takzvaně. Je dobrý, že Volibear se zatím feedí, ale samozřejmě na Volibearovi celá ta hra stát úplně nebude, takže.
Co ty tady děláš, kloučku? Fucking hell! God! No ještě neměl Sanguine půl asi, anebo vůbec nesi ho použít, těžko říct, ale dobrý gang, šépe. Šépe, já myslím, že půjdeme pro Heralda, ale bylo dost brzo, teďka nevím, jestli úplně zvládám nákup nějaký. Bude tam políček, což je super. Nice, ale někde tady je Evelyn. No, tak bez toho nákupu toho Vlada asi nezabiju, co si budem. Okej, okay, no, ty vole, pro Evelyn, shutdown pro Evelyn, ne, kurva. A come on. Okay, já potřebuji novou kontrolvardu, sice mi furt ničí trash, ale to se nedá nic dělat, já nemůžu bez kontrolvardy proti Evelyn na medu vůbec existovat, jako to nejde prostě. Teďka toho Vlada můžu zabít, i bez electrocutu, by the way, i bez electrocutu, akorát by to chtělo ignite, teda přiznávám, protože bez ignitu nemám redukci na healing. Wow, 17 životů, hoši, 17 životů, já jsem přemýšlel, jestli tam mám naflashovat. A tuto plane už mrdám, tam to zabije vole sám stromovous, protože je skurvený 3M, to můžete dovolit. Jako mohl jsem zkusit flashnout a snipenout to ještě jaky, ale nevím, jestli by se mi to vůbec vyplatilo, upřímně. FF. 0-3 marksman, který dostal first break goaly a pak se rozhodl divovat tady ze svou Yumi a barva chcíple, jak spamuje FF. Logicky, ne přece, co jinýho chceš dělat ve hře. Abych samozřejmě správně měl hrát Merkurky, protože Thresh, protože Evelyn, protože tahle dává AP damage, protože Vladimír, ale koupím penetrační boty, protože mám rád styl a tyhle botičky jsou mnohem hezčí. Ale musíme hrozně vyhrát. Výborně, nabídneme si duble kilo. Ještě se mi tady překvapil ultimátkou, že ano, co si budem, to asi nečekala. Ty pičo, to jsou nějaký Štěpánka Mechanics, tohle to už jsem viděl, jak mi vyžrala tu wardu. Come on. Tak já běžím rychle zpátky, oni mě viděli recallovat, takže pokud tam budou dřív, tak můžou začít fightit. Nemám kontrol wardu, protože mi nezbyly peňážky, ale zase je pravda, že to nemuselo být asi tak děsivý teďka. Tak já jdu zase farmit sidelane a další item, který koupím. Vole, jako oni mají fakt hodně AP damage, ale já budu muset koupit moreláček celý vlastně kvůli Vláďovi. Okay, easy. Chtěl jsem použít ignite, ale tím moje investice skončila, takže not a big deal a můžeme jít fightit na mid s ultimátkou. Okay, teď už o mě ví, bych si tak tipnul, třeba podle té vardy. A tak třeba umřu, že jo? A budeš dám shutdown, že jo? Jsem dostal hook? Ne, jenom ve flay. Okay, pěkný. A tady máte přesně ukázaný, k čemu je Akali stealth, jo? Tady přesně vidíte, k čemu je ten stealth. Perfektní spell. Je to výborný spell, který strašně dobře funguje a je strašně k něčemu. Ještě žádný Akali hráč sice nepřišel, na co ten spell je, od té doby, co ho jako nerfli, ale dává energy. Dává energy. Tak to jsi tam urobil vela, no, tak když máš stealth, který tě nezneviditelní, tak je to blbý, no. Mi vlastně stačí, abys dostal jeden damage a oni už vidí, kde seš. Takže, vzhledem k tomu, že stačí hodit jakýkoliv random spell, jakýkoliv AOEčko nebo cokoliv do tebe a ty seš vidět a můžou do tebe házet další spely, tak je to prostě blbý. Ale to nevadí. Akali má zase broken účko pro změnu. Sice je to takový debilní hrát jenom se třema spellama, ale ty tři spely jsou fakt silný. Kdyby měla silný stealth, tak je broken Akali. Musí mít aspoň ten stealth govnu. Stačilo, že jeden čas ignorovala tu rety. No právě, oni udělali úplně broken ten stealth. A potom si řekli, a kurva, to je broken, tak to odstraníme ze hry, že jo? A uděláme z toho akorát takovou dýmovnici, kterou odpálíš, abys dostal energy. To je v podstatě jediný, co to teď dělá, jako. Nemáme jednoho z nejsilnějších hráčů našeho týmu. What? Trolí nám teammates. Nesmíme se tiltnout z nich, nesmíme se tiltnout. On vidí, že nám zemře jungler, protože se nechá odchytit a tak si řekne, o já jsem Maokai, já jdu bojovat, to že jsou čtyři a my tři, to nevá, já jdu bojovat. Tak odevzdal barona. A nice, oni nedali barona, tak to je parádička. Že bych měl, a nice, a budu mít stopočet do dalšího fightu, že konečně nebudu muset spolíhat na ten usual stealth. Thresh hraje docela dobře, to je docela nepříjemný.
Nice, tohle bylo dost dobré. Dobrá práce, šéfy. Vidíš, jungler se předtím nechal odchytit, posral to, tak nám to teď všem vynahradil, vole. 1300 goldů do kapsy ani nemrkneš, přesně tak, jsem lovatý čávo, hoši. Lambo, vole, zlatá reťázka. Jak jistě víte, my komentátoři vždycky na eventech od hitpointu žereme toasty, tak já si teďka budu moc konečně dovolit toasty s kaviárem. Okej, neměl jsem účka. Oh, nice, ono snipenul. Dobře mi, týme, pojďme dál, pojďme pokračovat. Prvá to byl špatný sidestep. Já v tom furt stojím, proč v tom stojím, jak idiot? A už jsem nestihl stopoče. A se ještě stihla rojílovat. Kamo, dávej damage, seš marksman. Tak nic, tak si ho nech. Nech si svůj damage, kamaráde. Fakt, já jsem tam udělal hrozně moc mechanických chyb, ale ve výsledku ten fight ode mě nebyl nějak tragický, jenom jsem tam udělal hrozně moc mechanických chyb, takže vlastně trochu byl. Ale víš co, už byly horší. Mám dokončit celou tu zonu, jo? Když mám ještě tohle, nebo mám prvně koupit klobouk. Myslím, že úplně v klidu můžeme jít bojovat. Naopak si myslím, že bychom měli jít bojovat. Akorát teď zabíjet toho Lušna bude o něco těžší než předtím teda. To nepopírám. Shit, to nebylo dobrý. Zóna moc brzo, R1 mělo prvně přijít, moje chyba. Nefajtěte hoši, počkejte na mě, já jsem to posral. Moje chyba. Nejslabší soula. Teď nebudu mít účko, ale Evelyn je venku. Prosím, ať ten teamfight neposeru, já teď nemůžu zabít toho Lušna, doufám, že to víte. To docela bolí ten Lucian, hele, nebudu vám lhát, je to docela takový, jak to říct, mírně nepříjemný, jo, je to takový, jak raní vánek na poli, trošičku to štípne a zabolí. Nice, má to stromovous. Okay, to by měla být hra, hoši. To by měla být hra tohle. Nechcípni. Ale you had one job, kámo. You had... Okay. GG. Zvládli jsme to, týme. Zvládli jsme to, pohoda.